V nominaci na tu hlavní kategorii cenu hejtmana sportovce roku Moravskoslezského kraje je také horolezec Marek Novotný. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás tady u nás. Dostaneme se k tomu úspěchu, co jste zaznamenal v roce 2016, ale pojďme si nejprve říct, čeho si považujete ve té své horolezecké kariéře ještě předtím. Tak bylo asi nejkrásnější pro mě, když jsem začal, já nevím, před 7 lety lozit nebo lézt na ty kopce nad 8 tisíc, že poprvé se mi to nepovedlo, po druhé se mi to nepovedlo, po třetí taky ne, ale nevzdal jsem to, zůstal jsem u toho, že ten pocit prostě by tam nahoře je úplně neuvěřitelný. A potom přišel zlom v roce 2013, kdy se mi s parťákem, s Tomášem Petrčkem podařilo zdolat 2 8-tisícové vrcholy během 11 dnů v Pakistánu, v Gašebrum 1 a Gašebrum 2. Jaké je to rozhodování? Říkal jste, že už jste atakoval nějaké 8-tisícovky v minulosti a nepodařilo se to. Jak probíhá ten okamžik, kdy si říkáte, asi strašně chcete tam vylézt, ale nakonec se rozhodnete jít dolů? Když jsem třeba v roce 2009 lezl na Everest, tak ze severní strany, tak jsem vlastně otáčel 150 výškových metrů pod vrcholem, takže víš co, 8700 metrů nad mořem viděl jsem, jasně. Ale ten vítr v té výšce, tam je prostě tryskové proudění, byl tak extrémní, že nebyla pro mě jakoby šance se tam dostat. A myslím si, že jsem neměl problémy s tím, jakoby to v té hlavě, jsem to měl poskládané tak, že jo, otočil jsem. V roce 2016 jste se stal členem velké výpravy, byl tam třeba váš parťák Libor Uher, ale spousta dalších lidí. Lezlo se hlavně kvůli tomu, aby nevidomý horolezec, tuším, že se jmenuje pan Říha, je to tak? Ano, Honza Říha. Honza Říha, aby vylezl Čoju. Jak to bylo? Já vím, že jemu se to nakonec nepodařilo, ale některým z vaší výpravy ano, takže prosím o popis. Tak neskutečný člověk samozřejmě Honza Říha, protože on nás v podstatě nutil celou dobu přemýšlet nad tím, jak on to vlastně dělá. Jako když my si říkáme, že tou největší odměnou, když tam lezeme, je právě to, že se můžeme podívat na tu nádheru. Jako jinak je to vlastně taková dřina a těžká to dřina. Je v podstatě jediná odměna. A je to taková odměna, když tam nahoře sedím a někdy jsem tam 4 minuty, někdy jsem tam hodinu, záleží, jaké jsou podmínky, a on to má úplně jinak, má svůj vnitřní svět úplně neskutečný a my jsme tam, ta expedice byla poskládána právě proto, aby jsme nějakým způsobem vytvořili zázemí a mohli mu pomoct třeba v tom, že jsme dělali dopředu vynášky, nesli jsme stany, plynové bomby, různý materiál. A věděli jsme, že tu vzdálenost, kterou třeba já překonám ze základního tábora do prvního výškového tábora za 5 hodin, tak on ji překoná třeba za 12-14 hodin, což je obrovský rozdíl, a že přijde, jako bude vyčerpaný všechno, takže aby to měl prostě připravené. A on na to tvrdě trénoval skoro 2 roky se svým profesionálním horským vodičem, s DAFem vlastně, a předvedli tam neskutečný výkon. Já jsem teda byl vždycky vepředu, v podstatě jsem mu neviděl lézt, až pak zpětně po expedici přišly záběry z toho, jak on leze, a to mi úplně vyrazilo dech, prostě neuvěřitelná věc. A dosáhl výšky 7600 metrů, tuším, dostal se do 3. výškového tábora a myslím si, že fenomenální výkon. Já jsem teda s Liborem se pokusil o ten vrchol den dopředu, potom, co jsme se dostali už jakoby po druhé do 2. výškového tábora, ze kterého jsme utočili, byla to výška 7150 metrů na moře. To už bylo jasné, že Honza nepůjde za vámi? A prostě ten fičák byl takový, že už to dál nešlo. Tráva rozhodl, že prostě kvůli bezpečí a kvůli všemu, protože tam fakt v potaz musel vzít strašně moc věcí, i to, jak rychle Honzík postupuje. Takže se rozhodlo, že teda půjde dolů, jo. Rozhodlo počasí. Ale jsme tady kvůli vám, takže pojďme ještě říct ty pocity. Byl jste tam sám nahoře a jak jste se cítil? Když je dost času a já jsem relativně měl dost času, tak se mi to nějak podařilo dostat se do těch vrcholových částí Čoju a tam jsem vlastně narazil na takovou komplikaci, protože když se třeba leze na Gašebrun, tak je to prostě špička a tady ten vrchol je obrovský, to je stovky fotbalových hřišť, prostě spojených ledová poušť, je to obrovská. A vlastně jsem tam nahoře ztratil tak trochu orientaci, nebyly tam žádné stopy po těch předchozích expedicích, třeba, já nevím, nějaký bambusový. Žádné cedule, žádná počervené nosy, nebylo tam nic a viděl jsem tam takovou špičku vlevo, říkám si, tak to bude ono. Ale fakt jsem cítil tak nějak v sobě, že ne, ale i tak jsem do toho šel a tak jsem možná stál na místě, kde nikdo ještě nikdy předtím nestál. Riskl jsem to s velkou obavou
a až nahoře jsem zjistil, že tak tady určitě ne, jako jo, a teď se mi zase dal tam ten horizont výš, než na kterém jsem stál, a vzpomněl jsem si, že někdo říkal v základním táboře, musíš jít tak daleko, dokud neuvidíš Everest, on je zhruba 30 km vzdušnou čarou, a tenkrát jsem se z Everestu na čaju díval v roce 2009-2011 a fakt se mi to podařilo, určil jsem si nějaký bod a úplně naslepo až na horizont a najednou stál přede mnou prostě v plné kráse Everest i slhoce a takže nádhera, no. Krásné zážitky. Děkuji moc za rozhovor a doufám, že příště se tady uvidíme, že ten put bez záchovy si zachováte a držím palce, ať to funguje dál. Mějte se, na shledanou. Na shledanou.